máme ojedinělej mobilní telefon pro seniory, který na rozdíl od všech jiných výrobků na trhu má ještě takovýhle náramek s tísňovým tlačítkem. Takže telefon může klidně ležet v nabíječce někde na poličce a vy máte na ruce ten náramek, když se vám něco stane, upadnete, uklouznete bez prše a podobně, tak máte ten náramek vždycky po ruce, dosáhnete snadno na něj a když to zmáčknete, tak ten mobilní telefon začne obvolávat si před nastaveným čísla, což budou být čísla vašich příbuzných, dětí, sousedů a podobně. Prosejv hodinky jsou hodinky, které obsahují GPS lokalizátor a v podstatě slouží k tomu, že lidé, kteří chtějí volně cestovat v přírodě nebo kdekoliv jinde, mohou mít pocit, že se můžou ztratit. A právě prosejv hodinky jsou od toho, aby jim pomohli vždycky jejich blízcí je nalézt a vždycky věděli informaci, kde se nacházejí. Prosejv hodinky, kromě toho, že obsahují GPS lokalizátor, mají v sobě nastavenou SIM kartu, která má své mobilní telefonní číslo, takže když se například senior ztratí v přírodě a neví, kde je a vy ho potřebujete nalézt nebo chcete, aby vám zavolal, tak on zmáčkne jednoduše na hodinkách SOS tlačítko, tam se objeví taková ikonka SOS alarm, asi zhruba do 5 sekund přijde SMS zpráva na mobil blízké osoby a ta blízká osoba ví, že osoba, která nosí hodinky, například nějaký senior, babička, dědeček, že chce, aby jí ze svého mobilního telefonu zavolal právě na tyto prosejv hodinky. Pokud by se například stalo, že nemůžete ani přes prosejv hodinky osobu lokalizovat přes SIM kartu, pak existuje mapový prohlížeč, který v podstatě funguje přes zabezpečené webové stránky gpspenzista.net, kdy vlastně vidíte s rozlišením plus minus 10 metrů, například v lese, u stromu nebo opravdu v bloku panelových domů, vidíte přesně, kde se osoba nachází a tenhle získáte její naprosto přesnou pozici a vlastně GPS úřadnice. To bude vlastně tlačítko, který má ten senior na krku nebo na náramek, může ho mít jako na ruce. V případě, že ho zmáčkne, slyšíte, ozval se signál, tady se to vlastně aktivuje, ta ústředna, a teď se to propojuje přes tenhle telefon, který je normální SIM karta, protože tady není pevná telefonní linka. Napřed přichází datový signál, pak se nám ozve dispečerka. A teď by se nám měla ozvat. Alarm, dobrý den, pro vás můžu udělat. Dobrý den, to je jenom zkouška, zkoušeli jsme funkčnost a předvádíme to tady na veletrhu. Děkuju, je všechno, nic se neděje. Na skle. Mobilní telefony Alligator se vyznačují především jednoduchou obsluhou, velkými displeji, velkými tlačítky, velkou hlasitostí a velkou výdrží na jedno nabití. Liší se od běžných telefonů také jednoduchostí menu a mají další funkce, jako jsou bezpečnostní a lokalizační funkce. Například SOS Lokátor, který na vyžádání informuje o poloze telefonu v mapě. Takže pokud je potřeba a stiskne se SOS tlačítko, telefon zašle zprávu s informací, v nějakém místě se přibližně dotyčný nachází, což může v případě potřeby zjednodušit přivolání pomoci a podobně. Tyto telefony se pohybují v cenových relacích už od 900 korun a ty nejdražší, nejvybavenější s pokročilými funkcemi jsou v cenách okolo 1500. Ty pokročilé funkce spočívají v tom, že mají například zdravotní informační systém, kdy dotyčný může sledovat, jak je na tom zdravotně, zadávat si informace do toho telefonu a to se potom může zobrazit na internetovém profilu, například jeho lékaři nebo rodinným příslušníkům.